První kouzelnická válka zasáhla mnoho kouzelníků. Řada z nich zemřela, ale výjimkou byl Harry Potter. Proč právě tento chlapec nezemřel? A co se stalo po válce se smrti Jedi a co naopak s těmi, kteří proti pánovi zla bojovali? A kdo věděl, že se tento černokněžník vrátí? Voldemort se 31. října díky informaci od Severuse a vyzrazení od Červíčka vydal k Potterovým do Godrikova dolu. Vstoupil brankou na zahradu a pokračoval až do domu. Už na chodbě objevil Jamese Pottera, který byl ale odzbrojený a během okamžiku tak padl k zemi po zásahu kletbou Avada Kedavra. Voldemort Jamesovo mrtvé tělo překročil a vydal se do pokoje, ve kterém byl cíl jeho výpravy. Mezi Harrym a jeho hůlkou byla ale Lily, které se Voldemort rozhodl dát šanci přežít, pokud ho nechá zabít Harryho. Nejednalo se však o Voldemortovu milosrdnost, ale o službu Severusovi, který pána zla poprosil, aby jeho dětskou lásku ušetřil. Lily ale odmítala a naštvaný Voldemort se tak rozhodl jí dát poslední varování, jehož neuposlechnutí by znamenalo smrt. Lily však svůj názor nezměnila a tímto činem spečetila Voldemortův osud. Po seslání smrtící kletby i na Lily se Voldemort obrátil na malého Harryho, kterého měl stihnout stejný osud jako jeho rodiče. Právě Lily na oběť z lásky ale vše změnila. Voldemort sice něco jako láska považoval za zbytečné, ale jednalo se o starověkou magii, která dokáže být i silnější než smrt. Pán zla tak namířil hůlku na Harryho, ale slova Avada Kedavra nespůsobila to, co by čekal. Když chtěl zabít, nikdo to nepřežil. Kromě tebe. Vyslané kouzlo se odrazilo a místo Harryho zasáhlo Voldemorta. Láska a oběť, kterou položila Lily, způsobily, že Harry přežil smrtící kletbu a odrazili na jejího sesílatele. Voldemort tak sám padnul, ale díky vitálům ne úplně. Jeho fyzické tělo a téměř všechna síla byly sice zničeny, ale duše, teda respektive to, co z ní zbylo, zůstala naživu. Pán zla ve spektrální formě prchl z místa činu a i z Británie, protože nechtěl, aby ho kdokoliv viděl v této podobě. I když se zdálo, že Voldemort mohl být duch, tak se o těchto stvoření lišil. Dokázal totiž posednout jiné tvory a ovládat je. Sám Harry ale také nezůstal po tomto setkání stejný. Zdánlivě jedinou změnou byla jizva ve tvaru blesku, kterou měl na čele. Za ní se ale skrývalo mnohem víc. Voldemortova duše, která byla rozplocena na 7 částí, totiž zásah smrtící kletbou nevydržela a rozdělila se ještě jednou. Jedna část jako Voldemortovo vědomí zůstala naživu a zmizela z Godrikova dolu, ale další se uchytila na jediného živého tvora, který byl v okolí. To je důvod, proč Harry umí mluvit s hady. Proto dokáže nahlédnout do mysli lorda Voldemorta. Harry se tak stal 7. vitálem, z čehož mu plynuly ale také určité výhody. Přejal některé Voldemortovy schopnosti, jako například hadí jazyk. Propojení těchto dvou kouzelníků ale bylo mnohem silnější, což se také ukázalo později v druhé kouzelnické válce. Nebudeme ale předbíhat a vrátíme se do rozbořeného domu. Přibližně hodinu po útěku Voldemorta se na místo dostavil člen Fénixova řádu spolu s Hagridem. Ti měli na Brumbálu v pokyn dostat malého Harryho pryč, ale neočekávaně se objevil i Sirius Black poté, co našel Červíčkův dům prázdný a s minimálními známkami po boji. Sirius se snažil Hagrida přesvědčit, aby mu dal Harryho, jelikož byl jeho kmotrem, ale Hagrid jednal podle Brumbála a dítě tak chtěl odvést na tajné místo. Sirius mu tak alespoň půjčil motorku, aby mohl Harryho v co největším bezpečí přepravit. Už v těchto chvílích se ale po celé Británii začaly roznášet zprávy o tom, co se událo v Godrikově dole. Kouzelnické společenství tak začalo slavit a rozhodně se nedrželo zkrátka. Mohutných projevů si všimla i dokonce mezinárodní mudlovská média a mezinárodní zákoník o utajení byl porušen nespočetněkrát. Ministr kouzel Bagnall se to pokoušel omlouvat, protože podle něj mají kouzelníci nescizitelné právo oslavovat, ale například Barty Skrk starší o oslavách řekl, že se vymknuli kontrole a kouzelníky označil za dětinské. To nám ale krásně směřuje k tomu, abychom se ještě zaměřili na dítě, které bylo hlavní postavou pádu pána zla. Harrymu Potterovi se začalo říkat chlapec, který přežil. Harry byl první známou osobou, které se podařilo přežít zásah kletbou Avada Kedavra a také tím, kdo způsobil po letech pád lorda Voldemorta. To z něj udělalo přes noc celebritu, kterou znal každý kouzelník. Přesně od této slávy chtěl ale Brumbál malého Harryho uchránit a tak se rozhodl, že sirotek bude bydlet u své tety a strýce v Zobí ulici číslo 4 v Kvikálkově. Existoval ale i mnohem důležitější důvod, proč Harry zůstal na pospas zrovna Dursleyovým. Brumbál tušil, že ochrana, kterou Harry mu jeho matka poskytla, bude ještě potřeba. Bylo tak nutné, aby Harry vždy alespoň jednou za rok navštívil dům své tety, Liliiny sestry. Jen to mohlo zajistit trvání ochrany, což se Petunie Dursleyová dozvěděla v dopise, který Albus nechal spolu s Harrym na prahu jejich domu. Mnoho štěstí,
Harry Potter. Aby si však byl Brumbál jistý Harryho bezpečím, pověřili ho hlídáním i Arabelu Figovou. Paní Figová sice nekouzlila a byla jen moták, ale bydlela jen pár domů od Dursleyových a byla členkou řádu. Všechno tak nahrávalo tomu, že kouzelnickému světu nic nehrozí a Voldemort definitivně padnul. Ministerstvo i řád prohledali Británii, ale i zahraničí a nikde po Voldemortovi nenalezli ani známku. Byl tak prohlášen za mrtvého, ale řada kouzelníků se domnívala, že o něm ještě uslyší. Ať už byl jejich názor jakýkoliv, tak tu stále byla hrozba v podobě smrti jedů, kterých zůstala stále spousta na svobodě. Jedním z nich byl i Peter Pettigrew, který získal z domu Potterových Voldemortovu hůlku a chtěl utéct, protože se bál smrti jedů, kteří ho mohli považovat za důvod pádu jejich pána. Den na to však narazil na někoho úplně jiného. V ulicích Londýna ho konfrontoval Sirius Black, který chtěl vědět, kdo doopravdy zradil Potterovi. Co bys dělal ty? Co bys si udělal? Byl bych zemřel! Raději bych zemřel, než abych zradil své přátele! V ulici plné mudlů se ale podařilo Červíčkovi utéct a ještě ze sebe schodil všechna obvinění. Použil totiž silnou výbušnou kletbu, kterou se mu podařilo zabít 12 mudlů. Sám si uříznul prst a zmizel v kanalizaci ve své zvířecí formě jako krysa. Na ulici tak zůstane Sirius s hůlkou v ruce, prst Petra Pettigrewa a mrtvoli 12 mudlů. Není tak divu, že celé kouzelnické společenství nevěřilo Siriusovi, předpokládanému strážci tajemství, že Potterovi zradil Červíček. Ten byl tak za své hrdinství posmrtně odměněn Merlinovým řádem první třídy a Sirius byl poslán bez soudního procesu na doživotí do Azkabanu. Připojil se tak jako nevinný ke smrti jedům, které se podařilo Bystrozorům zatknout. Například Trevor, Smulsibr a tři další strůjci útoků na Bonesovi skončili za mříževy Azkabanské pevnosti. Severus Snape se však díky Brumbálovu svědectví o jeho změně strany vězení vyhnul a nastoupil na pozici učitele lektvarů, která se uvolnila po Horáciu Křiklanovi. Původně jste se ucházel o místo učitele obrany proti černé magii? Ano. Ne všechny ale stihnul spravedlivý trest. Igor Karkarov se mu například vyhnul tím, že udal jména smrti jedů jako například Augustuse Rockwooda a své svobody využil, uprchl do zahraničí a stal se ředitelem kouzelnické školy Kruval. Ludo Pitloun, chytač za Vimorské vosy, pak byl například vyslýchán, ale nebyl obviněn. U koho však bylo zapojení na straně zla jasné, byl například Lucius Malfoy. Ten ale využil toho, že řada nevinných kouzelníků jednala pod vlivem kletby Imperio a on spolu s některými se tak vyhnul spravedlivému trestu. Jiní pak využili svůj vliv nebo peníze, což bylo k nelibosti například Brumbála, Skrka staršího nebo jiných bojovníků proti straně zla. Jmenovitě tak vězení unikli Lucius Malfoy, Not, Avery, Alecto a Amicus Kerouovi, Crab, Goyle a Corban Yaxley. Ministře, že uděláte to nejlepší. Ano, ale musíme být. Většina těchto smrtědů se vrátila do svého předchozího života a dělala, jako kdyby se nic nestalo. Nenamáhali se pátrat po svém pánovi a jen někteří se domnívali, že by se mohl objevit někdo nový, podobný Voldemortovi. V některých spekulacích dokonce toto místo zastával sám Harry Potter, který měl ovládat pokročilou černou magii, protože dokázal porazit největšího černokněžníka všech dob. Vy zase můžete porazit tlačítko odebírat a když zešedne, tak už nepřijdete o žádné další video. V kouzelnickém světě bylo sice pár jedinců, kteří doufali v znovu nastolení nadvlády čistokrevných, ale opravdu jen hrstka z nich se odhodlala k činům. Jednalo se například o Bellatrix, Rodolfuse Arabastana Lestrangeovi a Bartyho Skrka mladšího. Všem těmto smrtijedům se podařilo vyhnout Azkabanu a tak se pokusili zjistit, kde se pán zla nachází, protože věřili, že nezmizel úplně. Rozhodli se tedy vydat k Frankovi a Alici Longbottomovým, protože věřili, že mají informace o tom, kde se pán zla nachází. Nebyl Longbottom, že? Jak je rodičům? Teď už líp, když je pomstím. Informace se snažili dostat ze svých obětí mučící kletbou. To, že je dobu nedostávali, nějak neodradilo od toho, aby pronášali Crucio znovu a znovu, až tímto zaklínadlem způsobili, že Frank s Alicí zešíleli a nebylo způsobu, kterým by je šlo vyléčit. Tímto útokem ale na sebe smrtědi upozornili a kolegové manželů Longbottomových Kingsley Pastorek a Alastor Moody je zanedlouho všechny chytili a předvedli před soud. Tomu předsedal otec jednoho ze smrtědů, Barty Skrk starší, který byl stejně jako většina kouzelnické společnosti naprosto zhnusen tímto činem. Po dlouhých minutách soudního procesu tak všechny poslal za bouřlivého potlesku přítomných do Azkabanu, i když to Bellatrix považovala za něco, za co bude akorát pánem zla odměněna. Longbottomovi zase čekal pobyt u svatého Munga v oddělení dlouhodobé péče a jejich syn Neville byl předán do péče babičky Augusty. Vlkodlaci jako Fenrir Šedořbec se stáhli a žili v ústraní a podobně učinili i přeživší obři, kteří se koncentrovali do poslední obří kolonie na světě v Dánsku. Voldemort se pak bez magických schopností dostal do Albánie, kde přežíval v lese, který již před lety navštívil. Les brzy získal nechvalnou pověst, protože Voldemort zde vždy posedl nějaké zvíře, čímž mu ale také zkrátil život.
Navíc to pánovi zla ani nebylo tolik k užitku, protože zvířata nejsou úplně ideální na čarování. Voldemort samozřejmě uvažoval o tom, že posedne nějakého člověka, díky čemuž by mohl téměř naplno čarovat, ale usoudil, že by to bylo moc nebezpečné, protože věděl, že ho pořád Bystrozorové hledají, a to i v zahraničí. Po dnešku už nikdo nikdy nebude pochybovat o mé moci. Voldemort tedy vyčkával, jestli se objeví někdo, kdo je mu věrný. Tím se ale rozhodně nestal Červíček, který se ve své krysí formě dostal až do Devonu, ve kterém si ho jako mazlíčka našel Percy Weasley. Peter Pettigrew tak měl stále přístup k informacím z kouzelnického světa a mohl se doslechnout o potenciálních zprávách o svém pánovi. Za roky, kterých bylo na krysu neobvykle moc, se pak od Percyho dostal k Ronovi, který tím nevědomky přiblížil k Harrymu toho, kdo stál za smrtí jeho rodičů. James by mě nenechal zabít, tvůj táta by mě ušetřil, prokázal by mi milosrdenství. Peter stále vyčkával v úkrytu na moment, kdy pán zla nabude na síle, za to například Barty Skrk mladší byl za své činy potrestán. V Azkabanu však dlouho nezůstal, protože se zdravotní stav jeho matky zhoršil. Barty Skrk starší sice zavrhl svého syna, ale rozhodl se splnit své ženě její poslední přání. Tím bylo osvobodit Bartyho z Azkabanu a tak se zrodil plán, který byl prvním úspěšným únikem z kouzelnického vězení. Barty Skrk starší se svou ženou přišel do pevnosti navštívit svého syna. Matka a Barty Skrk mladší si za pomoci mnoholičného lektvaru vyměnili podobu a prohodili se. Pevnost tak opustil otec se synem, mezitím co matka zůstala ve vězení a po pár dnech zemřela a byla pohřbena stále v podobě svého syna. Barty Skrk mladší zůstal v rodinném domě zajat pod kletbou Imperius a jeho otec se musel vzdát jakýchkoliv vyhlídek na ministerský post, protože veřejnost postupně začala řešit fakt, že jeho syn byl smrtět a skončil v Azkabanu z rozhodnutí svého vlastního otce. Ty nejsi můj syn. Konec války a následné zatýkání řady kouzelníků pozvedlo atmosféru v celé Británii. Nic už ale nedokázal vrátit život tisíců mrtvých kouzelníků, mudlů a dalších tvorů. Myšlenku, že Voldemort nebyl plně poražen, většina veřejnosti potlačovala a stejně tak se skoro nikdo neodvážil jeho jméno i po tomto pádu vyslovit napřímo. Vy víte, kdo tak řadu kouzelníků děsil i nadále a někteří se připravovali na jeho případný návrat. Fénixův řád byl sice rozpuštěn, ale stále se s návratem pána zla počítal. Po dohodě s Nikolasem Flamelem tak Albus Brumbál například nechal kámen mudrců zavřít do trezoru u Gringotových. Severus Snape pak řediteli Bradavické školy slíbil, že bude chránit život Harryho Pottera za každou cenu, protože byl jedním z mála, kteří věděli, že právě on musí být tím, kdo Voldemorta porazí jednou provždy. Líbilo se vám video? A o čem z kouzelnického světa byste chtěli slyšet příště? Pište své nápady do komentáře a mezi tím se můžete podívat na videa o tom, co se stalo s postavami po druhé kouzelnické válce.